Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude teda nechtový video. A já ještě tak úplně přesně nevím, co vlastně chci dělat. Takže to bude takový asi spontánní. No, uvidím, jako, co ještě vymyslím. Já chci použít nějaký takovýhle kamínky. A pak tady mám nějaký takovýhle jakože flitry. Nebo co to je. A dva laky, růžovej, modrej. Chci tam jako udělat něco jako francouzskou manikuru, pak nějaký, pak jeden net aspoň nebo dva přelakovat celý. No teda fakt netuším jako, že co chci dělat, takže uvidíme. Já už jsem si teda nechty nalakovala tady tímhletím podkladovým lakem. Jak vidíte, tak se mi nechty nezabarvily od toho minulého vínového. Já už je mám teda jako takový zažloutlý od toho stálého lakování, to prostě tak je. A tady ten jako vážně ty nechty vlastně ochrání a nenabarví. Jednou jsem udělala takovou blbost, že prostě jsem si nedala podkladový lak, pak jsem si dala takovej tmavej tyrkysový, takový proužky a prostě jsem čekala, než mi to odroste, prostě jsem tam měla furt takový zelený proužky. To bylo hrozný, no. Takže jdem na to, já nevím, co chci dělat. No. Asi teda jako to udělám takový nějaký hodně crazy. Takže já použiju tady tenhle ten lak od China Glaze. Je to odstín on je to tady ze spodu. Hang Ten Toes. To je vždycky ten debilní název tady u toho. Tak a já teda zkusím já fakt nevím co. Já zkusím asi celý ty, takhle tenhle prostě celý ty já nevím který. Tak třeba prsteníček a palec prostě takhle celý přelakuju. To je na té kameře, to vypadá úplně jinak ta barva. Takhle je to taková zářivá, světlá, růžová, na tom je to takový skoro fialový. Ježiš, to se hrozně blbě vylakuje. Jak se tam nedostanu kvůli té blbý krabici, na který mám ten mobil. Ještě budu dávat teda asi druhou vrstvu. Tady to teda trošku ještě otřu. Tak. No. A co s tím modrým? Nemám ponětí. Takže použiju tady tenhle ten modrý od Colorami. Tohle je od stín 80. A jsem ještě přišoupnu trošku víc tu lampičku. Tak. Lepšejší možná. No, co chci dělat? Jo, už asi vím. No, uvidíme. Takže tady ten ukazováček udělám takhle jakože ze šikma. Nějak takhle, že se musím otřít, to je škaredé, otřu někde. Už to zanechtem, no, to je fuk. Se pak odlakuju dodatečně. Takže nějak takhle. Prostředníček udělám třeba celý. Tak. No a malíček udělám zase asi jakože ze šikma. Zkusím. Já tady jsem se to teď otřela. Já se tam fakt nedostanu, to je úplně hrozně blbý. Zkusím takhle si úplně vykloubit ruku. Aby tam bylo něco vidět. Tak. Takže nějak takhle ze šikma. Takže už to mám takový jakože hodně zajímavý nechty. Já to samý teďka se udělám na ty druhý ruce, nebo na to udělám až pak samozřejmě. Takže teďka počkám, než to zaschne a nevím, jestli mám do druhou vrstvu. No, ty růžový určitě, ty modrý nemusím. Ta modrá je docela pigmentovaná, ale tak mi furt prosvítá okraj nechtu, takže to ještě udělám druhou vrstvu. Takže mám druhou vrstvu.
A teďka si vezmu tady ten můj přebytečný lak od Essence, tady tenhle ten, co má svítit jenom pod UV světlem, ten na prd. No a já s ním želakuju teďka se nejdřív takhle ten palec. No a vezmu si tady takovýhle ty kamínky a pomocí tady toho pera to zkusím jakože nalepit. Vidím, teď jsem chytla a já bych ho chtěla tak někde tady jeden, dám víc jich tam teda, ať tam není chudák sám. To je taky jako docela zázrak něco nabrat. Zůstaň. No tak. Takhle dva tam dám. To samý teda tady potom udělám. A semka zase si vezmu tady tyhle ty modrý. A zase přelakuju tímhle. Ať se to na to dá dobře lepití. No. A tady dám teda, nemám ponětí, co chci vlastně dělat furt. A nemůžu nic chytit. To dám tady takhle jako na rozmezí. Takhle. To samý teda dám pak na ten malíček, já se to pak dodělám. Tady nezdržuju. A semka. Na ten prostředníček se pokusím nalepit tady tyhle ty flitříky. To tady trošku jakože odsypu. Možná. No, to stačí. A ty tam budu lepit tak jako taky nahodile. Teď to možná trošku šoupnu, taky šoupnu, když se vede ještě jeden. Tak, nějak takhle. No, to budou takový hodně šílený nechty. Tak jo, já to dodělám. A pak si dám už jenom top coat a zase se vám ozvu. Takže tohle už je teda celý výsledek. Mně se to docela jako líbí, je to takový správně švihlý. Líbí se mi tady ty kamínky takhle, pak tady i ty flitry tam. Já myslím, že je to docela dobrý, se to dá. Můžete přiblížit trošičku. Takhle se to pěkně leskne. Já doufám, že se vám návod na tyhle nechtíky líbil a já se s vámi těším u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!